Údery na zemi. Když dostáváme nějaký údery ve stoje, což jsme si ukazovali, ne vždycky zvládneme stát. Jo? To může se stát bez problémů, že ta rána nás pošle na zem. Je to velmi častý. Většina, když se podíváte na CCTV, většina útoků končí na zemi. Takže ten oběť je na zemi a útok nějakým způsobem pokračuje dál. Když jste na zemi, je to velký téma. Jo? Když jste na zemi, jste mnohem blíž smrti, než když stojíte. Když stojíte, tak pravděpodobně ještě jste nějakým způsobem funkční. Můžete se hejbat a něco vás udržuje na nohou. Když jste na zemi, tak se vám většinou buď proto, že vám vyhrožuje střelnou zbraní, nemáte jinou možnost, nebo nožem, nemáte jinou možnost, než ho poslechnout, anebo už jste dostali takovou ránu, že se na té zemi proberete. Samozřejmě, pokud jste dostali takovou ránu, kdy skončíte na zemi, už nejste 100%, něco nemáte, nemyslí vám to a ta obrana je mnohem horší. Tak. Dostane ránu, padneš na zemi. Je tady jasně vidět, kolik síly ten člověk má. No, tohle musím zastavit. Nemůžu tady zůstat, protože po 3-4 takových ranách je úplně jedno, která je levá, pravá, já už tam prostě nejsem. Znamená, první, co chci, když si sedá, cítíte, jestli na vás někdo sedá, skočí na vás, zvedněte tu hlavičku z toho asfaltu a zakryjte se. Tak, abyste byli co nejblíž. Bejt blíž, ještě ne Honziku, bejt blíž je lepší, než bejt dál. Teď záleží na tom, jak zkušený je útočník, který na vás útočí. Pokud je to sportovec, který tu zem zná dobře, často to tak nedejvá, sportovci jsou slušní lidi, tak se bude snažit udržet daleko, bude se snažit vám naložit. Jo? Nebo se může snažit jít blíž a přejít do nějakého kontaktního boje. Musíte si umět poradit s obojím. Teď se budeme věnovat tomu punchi. Nemůžu nechat ty ruce jenom takhle, vidím, co se děje, v první chvíli, kdy si uvědomím, co přichází, kryt. Je to tak. V tomhle krytu, ten už jste viděli, používáme stejný ve stoje, zakryj se. V tomhle krytu je potřeba nějak pokračovat. Protože já samozřejmě nejsem hloupý jako útočník a ty útočníci bývají chytrý lidi. Bohužel, když si ruce nahoru. On si tam tu cestu samozřejmě najde časem. Bude mu to trvat možná 2-3 údery, ale stane se to. To znamená, vy musíte pokračovat, ještě než k tomu dojde. Znamená, varianta číslo 1. No. Vidím to přicházet, nebo už dostanu tu první, ustojím to. 2, Honziku, rána, nějaká, někde, něco se snažím trefit. Křísla rozbolej, koule rozbolej. 2, 3. Kontrola. Znova. Je to kombinace několika věcí. Když se budu snažit jenom ho přitáhnout dolů, nebude to fungovat, když nebude trochu načatý. Když se budu snažit jenom mlátit zpátky, pamatujte, on má všechny výhody na vlastní straně. Váhu, rychlost, je připravený. A vy už jste dostali něco, co jste nechtěli. Hop. Je to tak. Pokud se vám podaří probojovat sem do té kontroly, jakým způsobem mě přitáhnete blízko. Jsme u první části principu, potřebuju zkrátit distanc. Znamená, zkracuju distanc, používám ruky, nohy, cokoliv, abych mu narušil rovnováhu a dostal ho co nejblíž. Určitě ho nechcete odstrkovat od sebe a zvyšovat si vzdálenost. To je chyba. Ještě jednou pomalu. 1, kryt, 2, nějaký kryt. Je to tam, znova s tím damagem. 1, kryt, 2, rána, 3. Pokud se dostanete sem a jste blízko, tak máte šanci bojovat. Drž. Pojď dál. Hlavy.